Zdravím vás, vítejte u dnešního videa, budeme háčkovat. Je to tak, nikdo to nečekal, ale tady na tom kanále se háčkuje. Včera jsem háčkovala bubble tea. No a to bubble tea se opravdu hodně líbilo. Jenomže mě napadlo, že bychom si mohli udělat bubble tea inspirovaný takovým plišákem. Takovým plišákem ukážu vám tady zase fotku. Protože já jsem včera udělala takový malý bubble tea, abych to všechno prostě stihla. Ale dneska jsem si říkala, proč neudělat gigantický bubble tea. Obrovský, úžasný, gigantický bubble tea. A bylo to prostě opět takový jako... Prostě si ho obejmete, budete nadšený, budete úžasný. Tohle je ta bubble tea, co jsem uháčkovala včera. Jak si můžete všimnout, tak jsme zvolili barevné oči. How cute! Tohle to bubble tea je ideální tak jako do ruky, nebo na cesty, nebo do kapsy sebou. Ale potom, když jste doma na gauči a chcete někoho obejmout, tak chcete obejmout nějaký velký bubble tea. Tohle se prostě objímá špatně, jako to není dobrý objímání, že jo? Potřebujeme nějakýho velkýho plišáka. Proč se neuháčkovat rovnou obří bubble tea? Musím se načrtnout, jak to bude zhruba vypadat, jak si to představuju. To pravděpodobně dám potom i tutoriál na YouTube na to bubble tea, na to obří. Takže určitě odebírejte tady ten kanál, aby vám to neuniklo. Jdem načrtávat. Takže chci, aby vypadal jako tenhle ten bubble tea, až na to, že bude mnohem větší. Prostě proč je to tak roztomilý a úžasný a dokonalý? Beru si svůj tablet a do tabletu si nakreslíme náčrt, jak chci, aby to vypadalo. Tohle je můj hodně hrubý nákres toho, jak chci, aby to bubble tea vypadalo. Tady jsem si naznačila, že to byl vlastně kruhový spodek, půjdem od spoda nahoru, nebo možná radši od shora dolů. No tak ne, tak od shora dolů půjdem. A tohle to brčko uděláme samostatně a ty kolečka si taky uháčkujeme samostatně. Plán je jasný. Udělat co největší bubble tea. Máme naši představu, tenhle ten první projekt se možná úplně nepovede, ale aspoň zjistíme, co je špatně a ten druhý už by snad mohl i vyjít. Já si průběžně budu psát i návod, abychom to potom mohli společně uháčkovat na další video, abychom se všichni mohli udělat bubble tea a jdem společně vybrat nějaký barvy. Já vždycky vyberu prostě růžovou a myslím si, že teď to taky bude růžový. Jdeme do skladu. Beru růžovou, žlutou a bílou. Víte co, vezmu si čepici na sebe, protože se mi ten culík, co mám na hlavě, nelíbí. A ta čepice je úplně úžasná v tom, že mi zakryje moje vlasy. Ježiš, to mám špatně dobrý. Myslím si, že moje povinnost je už nosit tady tu čepičku navždycky a na pořád. Co s tím nedělám? Nic. Takže náš cíl je tohle, akorát je 4x větší. Přemýšlela jsem nad tím a chci asi radši začít od spoda a pojedeme nahoru. Protože to víčko chci potom udělat jiným způsobem. Brčko a flíčky tam potom našijeme, tak asi nezbývá než jít na to. Musíme klasicky začít magickým kroužkem, já vždycky začínám magickým kroužkem většinou, kde je 6 těch krátkých sloupků. Takže tím začneme i teďkon. Jsem opravdu zvědavá, jak velký to bubble tea bude. Jako. Teď se asi prostě budu snažit rozšiřovat do té chvíle, dokud mi to nebude připadat, že to je úplně gigantický, což už asi bude za chvíli. No takže prostě budeme chvíli rozšiřovat a uvidíme, co nám z toho vznikne. Doufám, že to bubble tea. Nebudu vám lhát, dneska jsem byla v posilovně a trošku mě bolí ruce přitom, protože je to trošku namáhavý s tady tou větší bavlnou. Tak se to zvládnu. Ne, furt to není dost široký. Rozšiřujem dál. Jako takhle zase tady nechci úplně jako sedět celý den a háčkovat jedno bubble tea, jo? To zase bude jiný video. Schválně mi napište do komentářů, jestli bych tady měla být 24 hodin a celý 24 hodin háčkovat. To je takový challenge, který chci totiž hrozně udělat. A to je hrozně dobrá výmluva. Ani dovi nemůže nic říct. Nebudu muset jít ven, nebudu muset nic. Budu muset jenom jíst a háčkovat. Oficiálně přistávám předávat, protože to začíná být větší jak moje hlava, a to ne jako. Každopádně teď to je jenom jak to bude tlustý. A to bude méně tlustý, než to bude delší, takže on to reálně bude dost velký, jo. Těch řad, kdy to vlastně povedem nahoru, uděláme mnohem víc, než těch, kde je ten, jakoby, ta základná. Proč se neumím vůbec vyjadřovat? Prostě těch řad teďkon přijde mnohem víc. Mám jich naplánovaných nějakých takových jako 20 třeba. A teď začínáme víc nahoru, jo? Jsem zvědavá na nás. Ale něco mi říká, že jsem rozhodně splnila náš plán a že tohle rozhodně bude velký bubble tea. Nemusíte se bát. Já se bojím spíš toho, abych to zvládla. Upřímně teda vůbec nevím, kolik řad budu muset udělat. Říkala jsem tady 20 a 20 to teda doufám nebude.
aby to vypadalo dobře. Se to nějak odhadnou a pak se na ten finální produkt společně kouknem. Budem asi muset opravit nějaký chyby, co jsem tam udělala, protože jako většinou se mi to na poprvé vůbec nepovede. Nevím, kolik těch řad mám udělat. Prostě asi až to bude vypadat dobře, tak to bude vypadat dobře, že jo? Zatím to furt vypadá jenom jako placka. Už bych byla ráda, kdyby to vypadalo jako to bubble tea. Hlavně do komentářů tipujte, jak dlouho mi to bude trvat uháčkovat. Dneska mi to nějak nejde, nějak se mi to furt vyvlíká a zasekává v místech, kde se to zasekávat nemá. Tak jednu řadu máme hotovou z našeho plánku. Zatím to furt nevypadá jak chci. Asi jich bude víc než jedna. To jsme nikdo nečekal. Nejhorší na tom je, že potom ještě budu muset udělat to brčko, budu muset přešívat, to se mi nechce vždycky. Nemám moc ráda přešívání, ale nevím, jak bych to jako mohla vyvíst, abych to nepřešívala, to plně nejde. Ne, tak takhle vám to ukazovat nemůžu, takhle se nedá háčkovat. Tak zatím to vypadá takhle. Jak jsem vám říkala, tak jsem nekecela, opravdu to bylo hodně velký pobudí. Já to přehnala, já to asi fakt přehnala. Jako tohle to nejsme ani v půlce a už mě hrozně bolí ruka, nemůžu a žádám o pomoc. Ne, fakt, fakt jsem to přehnala, měla jsem ten spodek dát tak o jednu řadu míň. Ale tak aspoň bude prostě fakt velký to bubble tea. Teď se ale bojím, aby jsme to vůbec vešlo do pokoje. Ne, tak do pokoje jsme to vejde, jo, ale prostě víte co, jak to musím dělat já, tak to prostě bolí, no. Mám poznamenanou další řadu. Vypadá to ještě na hodně dlouhý proces, ale za ten výsledek to určitě bude stát. Pak mu musím udělat parťáka v modré barvě, pokud se toho dožiju. Jak háčkuju, tak jsme na YouTube právě hitli 50 000 odběratelů. Děkuju strašně moc všem, co mě podporujete. Dali jste mi odběr, dali jste mi like, komentujete. Já to vůbec nechápu, to je úplně neuvěřitelný. 50 000 lidí, to je hrozně moc. Já jsem nikdy nemyslela, že 50 000 lidí zajímá háčkování. 50 000. Už jenom 50 000 a můžu přestat háčkovat každý den. 50 000. Já tomu nevěřím vůbec. Ani nevím po jak dlouhý době, tak jsem ale pokročila a pokročila jsem zatím takhle. Tak už momentálně to teda je větší než moje hlava. A furt nejsme u konce. Ne. Furt budem pokračovat dál. Už mi začíná pěkně bolet zápěstí, což se mi většinou normálně moc neděje. Ale dneska jsem nějaká unavená trošku, no. Myslím si, že ještě pár řad by to chtělo, ale možná už by to za chvíli mohlo být jako hotový. Ale přijde mi, že už bych mohla být klidně i za půlkou, jako. Už to začíná vypadat docela velký. Není tady už tma docela, nemám rozsvítit. Lepší. Jako hrozně mě bolí ruce. Dneska jsem totiž cvičila ruce. Takže proto mě bolí ruce. Proč jsem si zrovna dneska řekla, že bude dobrý nápad háčkovat největšího snad možná i plyšáka, to jsem kdy uháčkovala. Pro zrovna dneska, když mi byly ruce, když už challenge, tak prostě pořádnej. Za chvíli má také na mém YouTube vyjít nový video, kde jsem skládala poličku. Jestli jste to neviděli, tak se běžte kouknout po tomhle videu až. Takže jsem zvědavá, jak se povede, protože to takový jako nový formát. Každopádně jsem to stříhala strašně dlouho, ale jako úplně šíleně enormně moc dlouho, protože jsem tam prostě dávala různý efekty, pak jsem tam dávala prostě zvuky, ty jsem si stahovala z internetu. Možná jsem si zavirovala počítač, protože potom, co jsem si začala stahovat ty zvuky, tak začal dělat hrozně divný zvuky. No, ta jedna. Kubo, nekomentuj to, prosím. Jsem prostě nad tím strávila hodně času, tak doufám, že se vám bude video líbit. Nad tímhle asi taky strávím hodně času. Už teď trávím hodně času. Další věc, asi mi nevyzbyde růžová, nebo nevím. Mám ještě takový to samcour, což si zdá, že je docela dost, jenom že ono to docela rychle zpracuju. Tak jako tolik už jsem toho zpracovala a tolik mi zbývá, takže se nejsem jistá, jestli to dodělám. Ale jako minimálně jedna celá bavlna jedné barvy a to nejsme jako ještě na konci vůbec. To je teda hodně. Jako jak je to velký, tak už to začíná být docela těžký to vůbec jako udržet, protože je to opravdu těžký. Ještě pár finálních řad a pak vám řeknu můj ďábelský plán na to, jak udělat víčko. Protože jsem nad tím přemýšlela se tím, co jsem háčkovala. No a vymyslela jsem prostě takovou vychytávku, která by mi snad mohla pomoct, a nebo to tím celý zkazím. Budu hodně párat. Mám tady dilema. Už bych teoreticky asi i mohla přestat,
Hlavně bych asi měla přestat kvůli tomu, že už mi zbývá jenom takovýhle ten cour, ale říkám si, jestli by to ještě přece jenom nechtělo tu jednu řadu. Ale zase jako co změní už jedna řada. Když se takhle na to koukám, tak možná už by to fakt mohlo být v pohodě. Taky už mi docela dost začíná bolet zápěstí, takže možná už je čas změnit na víčko. Víte co? Prostě to zkusíme. Pokud jsem udělala chybu a měla jsem udělat ještě jednu řadu, tak mi to napište do komentářů, že jsem udělala chybu. Ale já si myslím, že to bez té jedné řady zvládnem. Doufám, že to bez ní zvládnem. Prosím, doufám, že to bude hezký. Že tady už 2 hodiny nesedím jen tak. Můžete si všimnout pro porovnání, že už se opravdu přibližujem k velikosti mé hlavy. No možná už jsme dávno za mojí hlavou. A musím to zkusit dát na hlavu. Ježiši, já vypadám hrozný, ale koukejte. To je výborná čepice. Můžu nechat takhle, můžu si to nechat jako čepici. No neříkejte mi, že tohle to není módní kousek. Jako královna. No to je jedno. Tohle to bude můj bubble tea, jo? Abyste si nemysleli, že tohle to dělám s plyšákama. Tak někdy si můžem udělat i takovouhle šepku. Teď si nechám asi radši tuhle. No a ten můj plán s víčkem. Prostě to udělám tak, že vezmu bílou bavlnku a začnu s ní jakoby dělat to víčko. A až to dodělám, tak udělám to, že vlastně to obháčkuju a tím vytvořím jakoby ten okraj, že to bude vypadat jako, že to je víčko a že to jako od toho odstouplí, jestli tomu rozumíte. Jestli na to bude v tom návodu. Možná jsem fakt měla začít ze zhora, protože to bych to dokázala udělat. Ne, to je jedno. No prostě je to po mně lepší varianta, než to potom sešívat. To radši udělám teďkon a pak to obháčkuju. Přidáme tady už bílou. A oficiálně teda opravdu na jeden bubble tea potřebujete tu barvu, jako spotřebujete celou bavlnku. Ty jedné barvy. A to ještě budeme potřebovat další 3 barvy. Začínáme tady měnit na tu bílou. Asi až dodělám tu řadu, tak si půjdem udělat společně kafe, protože jako dneska jsem ještě neměla své polední kafe. Už tady hrozně dlouho sedím a jenom háčkuju. Jdeme si udělat kafe. A ano, jím tady mango. Sušený mango je moje závislost. Led, nějaká cute skonička, dneska bude kravičková. Mlíko, karamelový sirup, čekankovej. Bacha na to, čekankovej sirup vás může prohnat. No a ještě kafe. Kafičko. Ještě se vám musím pochlubit, tohle je teďka momentálně naše nová utěrka. Prostě takováhle husa, do který si můžete utřít ruce. Hrozně cute, co? Vezmeme skleničku, mlíko. Dáme čekankovej sirup. To si stačilo. Promícháme a našleháme. Máme krásný srdíčko. Hotovo! Vzala jsem si svoje nejoblíbenější brčko s želvičkou, takže mám momentálně krabičkovou skleničku, mám brčko s želvičkou a mám žabičkovej klobouček. Jo, teda ještě háčku gigantický bubble tea. Úžasný. Koukejte, kdo tady se mnou je. Zlatáčem jsem dělat společnost. Přinesla jsem si sem svoje očička, přinesla jsem si jedny z největších, co tady mám. Na tohle prostě bubble tea budeme potřebovat obří oči. Vyzkoušíme, jak to bude sedět na tom. Doufám, že to bude sedět hezky. Vůbec ne, do jaký řady bych to měla dát, jo. Tak odhadem tady. Když to vycpuju, to ale bude vybrat jinak, to je vždycky ta nejvíc zrádná věc. Když se koruna tohohle z toho, tak on nemá hodně nahoře. Ale já bych je chtěla mít spíš jako ve prostřed, protože mi přijde, že to bude víc cute. Tak možná je vyzvedneme. Nebo, já nevím, mi to přijde takhle, že to bude dobrý. Co myslíte? Nebo je mám dát vejš? Ne, tady bude ještě to víčko takhle a to jsou docela vysoko, co? Víte co? Co se stane, když to bude špatně? Nic, prostě jenom bude vypadat hnusně. Já to beru a zaklapávám to. Mně prostě fakt přijde, že takhle to bude v pohodě. A oni jsou i docela nahoře, teda mi přijde. Máme zacvaknuto. Možná bychom mohli začít i trochu vycpávat. Když na to teď tak koukám, tak jsou ty oči vůbec dostatečně velký. Možná mohly být trochu větší ještě co, ale já už větší nemám. Možná mohly být trochu větší, no. To bude v pohodě. Dělala jsem se s tím jenom 3 hodiny, ale to nevadí. Takže teď ho pomalu, ale jistě vycpeme. Na to budeme potřebovat hodně, výplně. Takže se vůbec nemusím bát, abych měla výplň až nějaký jiný plyšáky. Vůbec se nemusíme bát s tou výplní. Nemusíme bát. Ježišmane, ten je úplně bubří. Tak to byl Kuba nadšený, že se ho necháváme. Zatím takhle teda. To je úplně úžasný. Já jdu teď doháčkovat ten vršek, vlastně už budu jenom ubírat, až
to vlastně bude hezký, snad vrchovatý, ještě trošku dovyplním. Pak obháčkujeme tady ten kelímek, co jsem teda opravdu zvědavá. Ten vršek, ne kelímek. Ještě to finálně dovycpeme, aby tam fakt bylo dost té výplně, protože ještě cítím, že tam jde ještě na trošku víc. Ale můj pytel z výplní teda jako už začíná být hodně malej, no. Nikdo nepočítal s takhle obřím plišákem. Vypadá, že je furt squishy, ale zároveň už je dobře vycpaný. Jupi! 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 Ještě mu uděláme to obří brčko. Tak odstřiháváme. Nechávám delší kus na zapožití. Ale počítám spíš s tím, že se to nepovede, než povede ten plišák. Oh, but it's so cute. Teďkon teda se pokouším obháčkovat to víčko. Tak uvidíme, jestli jsem to udělala dobře a jestli to... No, to vypadá blbě docela. Zkusím to obháčkovat a uvidíme prostě ten výsledek. Když tak nevím, co budu dělat. Se to tak budu muset stejně nechat a pak to vymyslet jinak. Jako celý to párat nebudu. Hleďte, takhle jsem to obháčkovala. A takhle je tam jakože... Víte co? Ten okraj. Nevím, mě to docela líbí i. A to takhle nechám. Zatím všechno jde podle plánu, to se mi vůbec nechce věřit. Tak teď jdem vymyslet brčko. Ale tohle se mi líbí. To brčko udělám asi jenom takhle malinko tlustý. A pokusím se ho udělat tak dlouhý, asi tak jako půlka toho bubble tea, nebo možná trošku míň, když nad tím tak přemýšlím. No, takže uvidíme, co nám z toho vznikne. Ještě furt to můžu pokazit. Tady máme bubble tea a tady máme brčko. A něco mi říká, že takhle dlouhý by to mohlo stačit. No to je tak skoro i půlka toho bubble tea, takže to je v pohodě podle mě. Takhle, když to bude. To je mega cute. Tak takhle to necháme. Takhle to přijde, že to je úplně ideální velikost. Ještě kulička už byla hotová. Černou teďkon uděláme tapioka. A ty uděláme prostě jenom kolečka, který tam našijeme. Nevím, jak velký ty kolečka, teda chci. Tak co, bude stačit takhle velký kolečka? Když si se uděláme, tak. No tak to je docela dost velký. Tak to stačí. Já myslela, že budu muset ještě dělat jednu řadu. Jupi. Kolik jich mám udělat, jo? Tenhle má 3. To 3. Tak jsem jich nakonec udělala 5, kdybych se náhodou nějak rozjela s tím, že by to mohlo vypadat hezky. I se zádu třeba. Protože tady toho chudáka nějak vzadu ošidili jako. A to si tenhle ten nezaslouží. Takže tyhle ty všechny věci se tam teď musíme přišít. To brčko ještě vycpu, aby drželo tvar pořádně. Jdem se šívat. Nejhorší část tady toho videa. Takhle? Tam budou 3, počka, tak on to drží, ty to vidím. A nebo bez toho, ale jenom tady. Nevím. Vůbec to nejde držet. Vůbec ne, jak mám dát ty flíčky. Mám se inspirovat tímhle, nebo je to blbý? Kuba? Pojď mi poradit, prosím. Mám to dát takhle. Jo. No. A nebo takhle. 2 nebo 3? 3. Fakt? Jo, 3 je víc než 2. No to je pravda. No, to vidíš. Takže mám dát takhle, jo? Jo. Nebo jako kam je mám dát? No, asi tak. Jako aby byly stejní, ne, abych chtěla, aby byly jiný. Aby byly jinak trošku. No, takhle. Tenhle aby byl nejvejš. Jo, to jo. A to je asi pod tím. A tady ten, tady ten ještě níž? Nevím, zase. Takže uděláme ty 3. Jo, dej 3. Jako to bude jako jenom oči z druhé strany. To je pravda, to je blbý. Co myslíte takhle? Nebo je to blbý? Já jsem to tam jako dala, že to ještě není jako hotovo úplně, jo? Jdeme jako představit. Pojď se koudat, prosím. Tak jsem našla první tapioku. Je to oficiální. Tahle ta pozice zůstává. Našíváme brčko. Už to za chvíli bude. Tak to je extrémně cute. Prosím vás, takhle dopadl. Je naprosto gigantický, ale je úžasný. Takže takhle dopadlo, doufám, že se vám bubble tea líbí, já jsem s ní úplně nadšená, úplně přesně. Určitě mi napište, jestli se vám líbí, taky mi napište, jestli chcete návod na něj, no a my se vidíme v dalším videu. Mějte se krásně, ahoj!